Takže Skrullové jsou ti zlí. A vy jste Kree. Rasa šlechetných válečníků. Hrdinů. Šlechetných válečných hrdinů. Tvůj život začal v den, kdy téměř skončil. Našli jsme tě bez jediné vzpomínky. Udělali jsme z tebe jedno z nás. Abys mohla žít déle. Byla silnější a dokonalejší. Byla jsi znovu zrozena. Vybavují se mi vzpomínky. Něco z mé minulosti je klíčem k poznání. Umíte to pilotovat? Uvidíme. Máte odpovědět jo nebo ne? Jo. Brzy uvidíte. Chtěla bys vědět, kdo doopravdy jsi. Myslím, že jsem tu žila. Co mi skrýváte? Vše začíná. Dostala ses už daleko. Ale nejsi tak silná, jak si myslíš. Hrdinkou. Tahle válka je jen začátek. Já ve vaší válce bojovat nebudu. Já ji ukončím. Ty jsi ale roztomilá kočička, co? Kdo je roztomilý? A jak se jmenuješ? No, kdo je roztomilý? Fury. Jsem tu hned. Již brzy v kinech.